čas. Závodí za SDH Ostrava Zábřeh a odstartováno. Hadice se mu posunula kousíček zpátky, musel se vrátit, byla to ztráta sice dvou nebo tří vteřinek a to se všechno ještě dá dohnat. Krásně přes bariéru nám přeskočil Ondřej Neuwirth a blíží se do spodní části dnešní závodní dráhy. Ondra Neuwirth je nahoře na věži, vytáhl nahoru hadice, no a pokračuje, je vidět, že i... Jelej, pojď, už je konec! Ondro! Pojď, už je konec! Ale znovu se rozběhla a poskutíme také Ondřeje Neuwirtha. Pojď, pojď! Pojď, jedu! Ondřej zaberem, ať zdoláš nejenom svého bratra Jiřího, ale také i ostatní soupeře. Já jsem spokojen. Ondřej nám běží v poslední disciplíně. Tak uvidíme, kolik sil mu ještě zůstalo do závěru a jak si poradí s pneumatikou. Pozadně! Zaber, zaber! Postavil se k tomu velice dobře. Neboj se to, Ondro! Pneumatika poskakuje po decimetrech dopředu. Ještě! Ondro zabere! Zaber! Pojď! Pojď! Zaber! Pojď! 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 Zaber! Pojď! Je třeba pojď! Pojď! Zaber! Ještě! Hej, pořádně! Pořádně do toho třiskni! Pojď ještě! Časomíra se zastavuje. Ondřej Neuwirth, SDH Ostrava Zábřeh.